Tak dobrý den. Vidíte, že dneska nás nepřišlo mnoho, ale když mě vezmete jako dvojministra a ještě virtuálně Adama Vojtěcha, který je tam s námi, tak jsme tři vlastně. Tak krátce k závěrům dnešního jednání vlády. Co se týká běžných bodů, to znamená bodů nezdravotních, tak vláda projednala novelu zákona o spotřebních daních a DPH, který byl takto schválen. Já se jenom omlouvám, protože jsem měl podklady jinak připravený a mi jdou v jiném pořadí, tak jenom abych neřekl nic špatně. Ano, následně se projednal rovněž schválen návrh zákona, kterým se měnil zákon trestního zákoníku. Rovněž bylo toto takto přijato. Byly přijaty náhrady za pracovní úraz z Ministerstva práce a sociálních věcí, totéž u vojáků z povolání. Stejně tak byl přijat návrh nařízení vlády na zadávání veřejných zakázek. Byla shoda v takzvaných rádiových zařízeních. To, co se skloňovalo mediálně trochu více, byl zákon o lobování. Jedná se o zákon, který byl zešel od poslanců a tento zákon, tak jak byl předložen, tak byl vládou schválen. Z těch důležitých bych ještě zmínil to, že jsme dnes projednali náležitosti spojené s investičními pobídkami a si dovolím vám říci, s jakými výsledky. Takže investiční pobídka za společností Frucho nebo Frujo byla zamítnuta. Investiční pobídka za společností Cornfay byla schválená. Investiční pobídka za ZKL Brno byla schválená. Investiční pobídka Dražice byla zamítnuta. Družstevní závody Dražice přesně. Investiční pobídka za společností Hutchamaki byla zamítnuta rovněž. A investiční pobídka za společností Thermofisher byla schválená. Stejně tak byla schválena investiční pobídka za společností Oncomet Manufacturing. Byly schváleny i drobné změny systematizace a to je z té běžné vlády vše. Čili abych tuto chvíli asi předal slovo panu ministru Vojtěchovi, pokud má nějaké body. Přesně tak, pan ministr Vojtěch prostřednictvím Webexu. Dobrý den, dámy a pánové, i ode mě doufám, že jsem slyšet. My jsme dnes v zásadě na vládě probírali dvě oblasti. Jednak otázku povinného očkování, kdy tedy Ministerstvo zdravotnictví skutečně dokončilo onu vyhlášku o povinném očkování, odeslalo ji na Legislativní radu vlády. Ta dnes, potažmo její komise pro správní právo, se k této vyhlášce vyjadřovala. Jsou tam některé dílčí připomínky, které ale nejsou nepřekonatelné, to znamená, my je zapracujeme do této vyhlášky a předpokládáme, tak jak bylo plánováno, že skutečně do konce týdne by vyhláška měla být ve sbírce zákonů, tak jak jsme plánovali, i včetně všech skupin, o kterých jsme hovořili, to znamená jednak ony profesní skupiny a dále skupina lidí od 60 let výše. Jsme přesvědčeni o tom, že to je správná cesta i vzhledem ke všem statistikám, kdy vidíme, že skutečně zejména lidé v tomto věkovém spektru končí v nemocnici na jednotkách intenzivní péče s nemocí COVID-19. Tím neříkám, že tam nemohou končit i mladší
To tak samozřejmě je, ale v tom průměru skutečně tato věková kategorie je nesporně nejvíce ohroženou a tam se musíme zaměřit, tam musíme zaměřit svou snahu o co nejvyšší proočkovanost, tak abychom zabránili opětovnému dalšímu zahlcení nemocnic v dalších vlnách, které nesporně přijdou. Virus se nezmizí, on tu s námi bude, bude stále cirkulovat ve společnosti, ale důležité je, abychom díky co nejvyšší proočkovanosti, zejména v rizikových skupinách, zamezili právě nárůstu, opětovnému nárůstu počtu pacientů v nemocnicích. Takže proto jsme přesvědčeni o tom a je to shoda celé vlády, že tak, jak je ta vyhláška nyní koncipována, tak je to správná cesta. To, jestli nová vláda, nový minister zdravotnictví rozhodne jinak, už určitě bude jeho odpovědnost, ale myslím si, že i názor odborníků obecně je, že skutečně povinnost očkování v této chvíli, v té situaci, ve které se nacházíme, je ve veřejném zájmu a je to cesta, jak zabránit skutečně dalším krizovým situacím v našich nemocnicích v budoucnu. Takže tolik jenom k této vyhlášce, která tedy bude vyhlášena v tomto týdnu ve sbírce zákonů s tím, že ještě zopakuji, platí ten termín, že ty, kterých se to bude týkat, tato povinnost, tak musí být naočkováni v zásadě do konce února, což předpokládáme, že je dostatečný časový prostor, aby se to zvládlo. Když se podíváte na statistiky vlastně počtu aplikovaných dávek, tak je vidět, že skutečně se velmi zvýšily v těch posledních zhruba dvou týdnech. Máme v pátek asi už téměř 100 tisíc aplikovaných dávek, takže dostáváme se opět na tu hranici 100 tisíc. Jsou tam samozřejmě primo vakcinace i posilující dávky, ale důležitý je ten celkový objem, který jsme dnes schopni zvládnout. A musím říci, a tady bych chtěl moc poděkovat i díky praktickým lékařům, kteří se skutečně začali velmi výrazně zapojovat do očkování a ten objem dávek aplikovaných u praktických lékařů se významně zvýšil. Takže i díky nim jsme schopni dosahovat tato čísla. A naším cílem je ještě jít výš, skutečně překročit tu hranici 100 000 aplikovaných dávek. A myslím si, že je to reálné i s tím, jak ještě chceme otevřít další očkovací místa, například v pondělí v pražském obchodním domě Kotva. Takže tolik k očkování. Jinak jsme probírali i na vládě a i předtím na Radě vlády pro zdravotní rizika tu celkovou epidemickou situaci, ten vývoj, který obecně samozřejmě se v těch posledních dnech projevuje spíše stagnací. Je to vidět na těch základních ukazatelích, ať je to relativní pozitivita testů nebo ty samotné objemy počtu nově diagnostikovaných případů, tak nepozorujeme další eskalační nárůst. Na druhou stranu samozřejmě to není nic, co bychom mohli brát jako konec této vlny, nesporně ne. Musíme počkat teď následující dny, zejména v tomto týdnu, jestli ten trend nějakého postupného poklesu se potvrdí, anebo nastane nějaký ten mechanismus nebo ten charakter epidemie, kterému se někdy říká stolová hora, to znamená, že vlastně ty přírůstky budou v zásadě stále na stejné hladině. To uvidíme skutečně v tom následujícím týdnu, proto v tuto chvíli zatím nehodláme přijímat další opatření. Chceme vyčkat vývoje této vlny epidemie a podle toho vývoje případně přikročit k nějakým dalším krokům, ale v tuto chvíli tedy jsme žádná nová opatření na vládu nepřinesli, nenavrhli, neboť chceme vyčkat právě v tomto týdnu, jak se epidemie bude vyvíjet. Ta opatření, která v současné době platí, tak také jsou relativně čerstvá, takže myslím si, že se ještě mohou v tomto směru projevit a doufejme, že ten pokles bude pokračovat. Je jasné, že v nemocnicích zkrátka
ta situace určitě nebude dobrá ze dne na den. To víme i podle těch predikcí, že bohužel samozřejmě ta čísla počtu hospitalizovaných úplně nebudou klesat rychle, jak bychom si představovali, ale věříme, že v tom období, řekněme, kolem vánočních svátků i tady by mohl nastat určitý zlom a i čísla hospitalizací by mohla začít klesat. Já bych na tomto místě chtěl především poděkovat všem zdravotníkům, lékařům, sestrám, zdravotnickému personálu, kteří odvádějí obrovskou práci. Mrzí mě ty informace o tom, jak vlastně se k ním někteří pacienti chovají, jak projevují agresi. Skutečně si to tito lidé naprosto nezaslouží, dělají práci na maximum a myslím si, že bychom k ním měli všichni chovat maximální úctu a nikoliv se projevovat nějak agresivně a nadávat jim a něco podobného. To skutečně není na místě, stejně jako zdravotnická záchranná služba a další lidé, kteří dělají maximum pro to, aby tu situaci zvládli. Takže za mě mají hlubokou, chovám k ním hlubokou úctu a chtěl bych skutečně jim poděkovat a poprosit všechny, aby se k zdravotníkům chovali tak, jak si, to znamená taktéž s patřičnou úctou. Pokud jde o další oblasti, my jsme se samozřejmě bavili ještě také o tom, co nás čeká, řekněme, teď směrem k vánočním svátkům. Já bych na tomto místě chtěl moc poprosit všechny firmy, organizace, které připravují jakékoliv vánoční večírky, aby v tuto chvíli od tohoto upustili. Já už jsem k tomu vyzýval před nějakým časem, ale vidíme, že skutečně ty vánoční večírky, a teď je nová informace třeba z Norska, že tam skutečně došlo k poměrně výraznému rozšíření nákazy, konkrétně i variantou Omikron právě na vánoční večírku. Jsou to skutečně velmi rizikové akce a myslím si, že je v zájmu samotných firem a organizací, které vlastně takovéto předvánoční srazy a setkávání svých zaměstnanců organizují, aby od tohoto upustili. Moc bych jich o to chtěl poprosit, aby zkrátka nám pomohli zvládnout tu situaci a nedocházelo k nějakým novým klastrům, které budou vznikat díky těmto vánočním večírkům. Takže to je spíše můj apel, prosba na všechny, kterých se to týká. Prosím, zrušte, případně odložte někde možná až po novém roce jakékoliv setkávání, večírky a podobné akce. Je to naprosto zásadní, abychom do vánočních svátků šli s co možná nejklidnější situací. Děkuji. Šimon Pilek, CNN Prima News. Já bych měl dotaz na pana ministra Vojtěcha, potažmo na dvě témata, takže bych položil nejdříve ten první. Vy už jste to sice maličko nakousl, každopádně při vyhlašování toho nouzového stavu jste říkal, že ta opatření by se mohla po 10 dnech vyhodnotit a právě těch 10 dnů uplynulo dnes. Vy jste sice říkal, že stále musíme počkat, jestli to je efekt stolové hory nebo to klesá. Každopádně dá se už alespoň předběžně trochu říct, zda ta opatření fungují, nebo jestli se tedy ta epidemie láme. Díky. Tak z těch dat, která vidíme, jak jsem o tom hovořil, tak se zdá, že skutečně dochází k určitému zpomalení v těch denních nárůstech počtu nakažených, nově diagnostikovaných případů. Tam vidíme, že zkrátka mezi týdně je pozorován pokles. Vlastně každý den dnes v těch posledních dnech tedy vidíme, že skutečně mezi týdně je zaznamenán pokles případů, což si myslím, že je dobrá zpráva. Vidíme to i právě na tom poměrně důležitém ukazateli té takzvané relativní pozitivity testů, co se vlastně počet testů pozitivních z toho celkového provedeného počtu testů, kde také vlastně to číslo se drží už dnes na poměrně stejném procentu, byť je to číslo stále velmi vysoké, kolem 35-40%, ale dále nestoupá. V těch předchozích týdnech jsme viděli zkrátka eskalující trend. Nyní jsme na tom určitém plato a ta čísla, ta relativní pozitivity testů také dále nestoupají. Takže v tomto kontextu můžeme hodnotit tu situaci tak, že skutečně dochází k určitému zpomalení, že neprobíhá ten další eskalační nárůst, ale jestli
to je trend skutečně dlouhodobější. To bychom právě chtěli počkat na vývoj v tomto týdnu, jestli ta data za dny, které obecně jsou samozřejmě mnohem více reprezentativní než třeba víkend, kde je provedeno menší počet testů, to už víme. Víme, že zkrátka nejvíce testů je provedeno standardně většinou v úterý, takže skutečně v ty všední dny je to mnohem více reprezentativní ta čísla a uvidíme, jestli bude dále docházet k poklesu nebo případně nějaké stagnaci. Takže počkejme si na vývoj v tomto týdnu. S dovolením bych se zeptal ještě tedy na jednu věc. Konkrétně se to týká odškodnění kvůli očkování. Má ministerstvo zdravotnictví nějakou statistiku, kolik lidí už si o odškodnění v souvislosti s očkováním zažádalo, případně jaké částky lidé požadují a případně kolik z těch žádostí bylo zamítnuto, případně přiznáno a případně proč. Díky. Přiznám se, že teď úplně tu aktuální statistiku v hlavě nemám. Myslím si, že zatím jsou to spíše jednotky případů, ale určitě jsme schopni ten kompletní přehled dodat. Přiznám se, že v tuto chvíli ta konkrétní čísla tady nemám před sebou, ani nemám v hlavě, ale určitě vám je dodáme. Není to problém. Děkuji, Česká televize. Další. Klára Vazalová, Česká televize, dobrý den. Pane ministře, jenom prosím upřesnění. Vy jste říkal, že v souvislosti s tou vyhláškou o povinném očkování měla legislativní rada vlády nějaké dílčí připomínky. Tak o jaké připomínky šlo? To byly nějaké spíš technické nebo i nějaké obsahové? A prosím ještě, skutečně se nedalo nějak domluvit na nějakém jednotném postupu s tou nastupující vládou, protože společnost je přece už teď bezprecedentně rozdělená, tak jestli to veřejnost zkrátka nemůže mást, když vy teď něco vyhlašujete, ale nastupující vláda už říká, že tu povinnost pro lidi nad 60 let zruší. A prosím ještě poslední upřesnění, říkal jste tedy, že chcete počkat, jak se epidemie vyvine v tomto týdnu. To znamená, za jakých předpokladů by došlo k tomu zpřísnění a jestli by to bylo tak, jak to popisovala vaše náměstkyně Martina Kozjara-Vašáková. Děkuji. Pokud jde o tu první otázku, tedy připomínky Komise legislativní rady vlády, no to nebylo ještě celá legislativní rada vlády, je to vyhláška, šla do Komise pro správní právo. Spíše to byly skutečně technické připomínky, týkalo se to i vlastně schématu očkování podle toho takzvaného SPC, to znamená tak, jak ta vakcína registrována, ale v zásadě si myslím, že ta z hlediska obsahu, že by vlastně kolegové řekli, že třeba ta vyhláška prostě takto možné není vydat nebo něco podobného, to skutečně nezaznělo. Nebylo tam nějaké stanovisko, že zkrátka ta vyhláška je, řekněme, protiústavní nebo něco podobného. Skutečně takové to stanovisko nezaznělo, takže jsou to spíše technické připomínky, se kterými jsme schopni se vypořádat, tak aby vyhláška vyšla tak, jak jsme ji avizovali. Ono je to velmi, velmi složité a dostávám se vlastně k tomu tématu, řekněme, té dohody. My jsme před už delším časem, víte, že jsme debatovali o zavádění protiepidemických opatření. Jasně jsme řekli, že chceme najít nějakou shodu s budoucí koalicí, pak vyšlo určité stanovisko, které řeklo žádný nouzový stav, žádná zásadní opatření. Pak nám zase bylo to vyčítáno, že my jsme ti, kteří teď vlastně jsou u vlády a my máme tu odpovědnost a my máme skutečně odpovědnost za řešení té situace v tuto chvíli. A z našeho pohledu, a je to názor nejen můj, ale celé vlády a i odborného aparátu ministerstva zdravotnictví, prostě ta vyhláška o povinném očkování je správnou cestou. Znovu připomínám, že se to týká skutečně těch, kteří jsou buď to v kontaktu s ohroženými, anebo jsou to lidé, kteří sami jsou ohroženi tím, že skončí hospitalizací v nemocnici. A já nevidím jinou cestu, než co nejvyšší proočkovanost. My samozřejmě jsme tady měli kampaně, my jsme tady oslovovali všechny ty skupiny našich občanů, aby se šli nechat naočkovat. Žádali jsme je, chtěli jsme je, ale v tuto chvíli, pokud chceme mít garanci toho, že nedojde opět v té následující vlně, která určitě přijde, prostě virus, kterou říkám, nezmizí, k dalšímu zahlcení nemocnic, což si myslím, že by byla skutečně katastrofa i pro celou veřejnost, pro celé zdravotnictví, tak jdeme tou cestou, kterou ostatně jdou i jiné země. Podívejte se, jaká debata se vede v Rakousku, jak vlastně se vyjadřila například odcházející kancléřka Angela Merkel nebo nastupující kancléř Olaf Scholz, jak jsou nastavena pravidla v
ve Francii, v Itálii a tak dále. Skutečně i ostatně předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen se takto vyjádřila. Zkrátka, myslím si, že to je trend, který nakonec převládne v celé Evropě a my jsme přesvědčeni o tom, že to je trend, který je správný. Pokud jde o otázku těch opatření, já jsem o tom hovořil. My musíme vidět určitý trend. Není možné usuzovat vlastně na vývoj epidemie podle třeba jenom jednodenních přírůstků počtu nakažených. Musí to být skutečně nějaký trend, který má určitou i časovou řadu. Proto říkáme, že chceme v tuto chvíli vyčkat ještě tohoto týdne, jestli se potvrdí ten trend z těch předcházejících dnů o poklesu počtu nakažených, o stagnaci relativní pozitivity testů a podobně. A pokud ten trend by se potvrdil, tak by asi nedávalo smysl dělat nějaká další razantní opatření, utahovat dále ty šrouby. Ono ostatně je otázka skutečně, jak vlastně je efektivní další a další utahování těch opatření. Když se třeba podíváme na situaci na Slovensku, kde mají vlastně zaveden lockdown, tak na datech to vlastně není zatím vůbec zřejmé. Dnes, pokud vím, tak ještě prodlužují lockdown o dalších 10 dní. Přitom s našimi opatřeními v tuto chvíli my vlastně jsme spíše na tom klesajícím trendu. Já neříkám, že ten trend bude takto pokračovat, nechci být přehnaný optimista, ale zase na druhou stranu myslím si, že by asi nebylo úplně na místě dělat nějaká nová razantní opatření, pokud se potvrdí, že epidemie spíše stagnuje nebo je na ústupu. Seznam zprávy. Jaroslav Gavenda, Seznam zprávy. Já jsem se chtěl zeptat pana ministra zdravotnictví, zda vláda dnes řešila případné využití prostor O2 Areny k tomu, aby tam vzniklo očkovací centrum. Premiér minulý pátek řekl, že se bude analyzovat, zda nepostačují současné kapacity v Praze. Tak padlo nějaké finální rozhodnutí, zda využije vláda tu nabídku. Děkuji. V tuto chvíli jsme to neřešili. My se teď zaměřujeme na otevření vlastně velkokapacitního centra v obchodním domě Kotva, kde máme vlastně vyčleněno celé patro. Bude zajišťovat toto očkovací centrum Všeobecná fakultní nemocnice. Tam je to dohodnuto a skutečně v pondělí 13. prosince to centrum otvíráme. Pokud jde o Uturénu, tam jsme to zatím v tuto chvíli neřešili. Je to samozřejmě otázka zajištění personální, jak vlastně by to bylo možné nebo nebylo. Takže zatím to skutečně řešeno nebylo. Zaměřujeme na Kotvu, která si myslím, že může a má potenciál očkovat v řádu jednotek tisíc lidí denně a myslíme si, že v tuto chvíli by to mělo být dostatečné. Linda Nguyenová, Televize Nova, dobrý den. Já bych se ještě doptala na vánoční volno ve školách, protože odbory a pedagogická komora stále požadují, aby tady bylo prodloužené o 3 dny. Váš kolega, ministr školství Plaga, říkal, že to můžete tady vyřešit tím opatřením, jako jsme byli svědky v minulosti, kdy vlastně se zakáže přítomnost dětí ve školách a vyřešilo by to tak ten problém, protože řada škol už poukazuje na to, že stejně tam suplují kvůli covidové situaci a ta výuka není tak efektivní. Tak jestli už nenastal ten moment, kdy vlastně se o tom začít bavit, případně k tomuhle přistoupit. A druhá otázka je, jak je to s vakcínou Valneva, jestli už máme něco objednané, případně kdy dorazí a v jaké množství. A jestli byste i případně zopakoval, jaké dodávky nás čekají teď v následujících týdnech. Děkuji. Děkuji. Pokud jde o vánoční prázdniny, ano, my jsme to debatovali. Tuto chvíli ani já, ani pan ministr školství se nekloníme k tomu prodloužení vánočních prázdnin. Mě oslovili dopisem všechny asociace nemocnic v České republice, vlastně 4 asociace, které zajišťují prakticky veškeré nemocnice u nás, s výzvou, abychom k tomuto nepřistoupili z toho důvodu, že by mohli díky tomu opět přijít o další zdravotníky, kteří by zůstávali vlastně s dětmi doma, mladé sestry, lékaři, lékařky, kteří vlastně by tímto vlastně vypadli opět z toho systému zdravotnictví, kde dneska potřebujeme nejenom na těch covidových jednotkách, ale na očkovacích místech, na odběrových místech. Takže tady je skutečně ta obava, že pokud by došlo vlastně k tomu dřívějšímu uzavření škol,
tak by vlastně i ti zdravotníci museli zůstat s dětmi doma a mělo by to zejména v tom období, které nás čeká, kdy skutečně ten tlak na nemocnice bude výrazný. Je tady obrovský tlak na kapacity očkování, samozřejmě i odběry testů a tak dále, tak by to skutečně mohlo mít výrazně negativní dopad. Takže z tohoto pohledu já nejsem úplně zastáncem a byl jsem i vyzván právě asociacemi nemocnic, abychom k tomuto kroku nepřistoupili. Pokud jde o otázku objednaných vakcín, ona ta vakcína Valneva je třeba říci, že zatím není vůbec schválena, zatím skutečně není registrována, takže je ještě zbytečné se bavit o nějakých dodávkách. Zdá se, že nejdříve, kdyby byla schválena, což ještě vlastně nikdo neví, protože pokud vím, tak třeba v Británii tamní léková agentura tu vakcínu neregistrovala, neschválila, tak ta vakcína by měla být k dispozici nejdříve někdy v dubnu, v květnu. Takže to samozřejmě budeme případně řešit, ale pokud ta vakcína schválena není registrována, tak v tuto chvíli to není na stole. Naopak vakcína, která zdá se, že bude brzy schválena, zdá se možná v řádu týdnů, je vakcína od firmy Novavax, což je vlastně proteinová vakcína, vlastně také řekněme tradiční typ vakcíny a ta by měla být již k dispozici v lednu. Tam máme objednávku 370 tisíc dávek této vakcíny a očekáváme tedy její dodávku v lednu, pokud k tomu schválení dojde. Takže tady si myslím, že to je vakcína, která by mohla být řekněme alternativou pro třeba lidi, kteří z nějakého důvodu, byť ten důvod často, myslím si, že je spíše založen na různých dezinformacích, nemají vůli se třeba naočkovat těmi stávajícími vakcínami, tak tato vakcína bude přinášet alternativu. A to je skutečně vakcína, která je takzvaně na spadnutí a bude k dispozici od příštího roku, od ledna. Pak je tady ještě vakcína od firmy Sanofi, kterou máme také objednánu, to je také vlastně proteinová vakcína a tam zatím nevíme také, kdy by mělo dojít k jejímu schválení. Takže v tuto chvíli pro nás je nejzásadnější vakcína od firmy Novavax, která by měla přijít nejdříve, vakcína Valneva nejdříve někdy v dubnu, v květnu a budeme to případně řešit, pokud vůbec dojde k jejímu schválení. Znovu říkám, Británie ji neschválila pravděpodobně asi z nějakých odborných důvodů, takže uvidíme, jak k tomu přistoupí Evropská léková agentura. Další dotaz. Martin Čupek, dobrý den, pane ministře. Já bych ještě navázal na dotaz České televize, protože vy jste vlastně na legislativní radu vlády odesílali ten návrh na povinné očkování v pátek, jestli se nepletu, ale mezi tím jste dostal jasný zkaz od budoucí vládní koalice, tedy že tu vyhlášku zruší nebo minimálně modifikují. Projednávali jste tedy dnes úplně ten samý návrh, jaký odešel na legislativní radu vlády, nebo vás budoucí koalice přinutila třeba udělat nějaké změny v tom, tak aby jim to více vyhovovalo a zůstalo zachováno to status quo a účel té vyhlášky? V zásadě my jsme tu vyhlášku dnes projednávali tak, jak byla odeslána na legislativní radu vlády a já myslím, že tady je to skutečně o principu. Pokud jsme přesvědčeni o tom, že principiálně prostě toto je správná cesta, tak teď najednou říct si vlastně, a my jsme se spletli, nebo prostě změnili jsme názor, já myslím, že by to nebylo poctivé. Prostě já jsem s tímto i seznámil kolegy z Antigovy týmu, měli jsme na to téma v pátek ráno, mimo jiné tedy na to téma, řešili jsme jiné věci, ale měli jsme v pátek ráno videokol, kde jsme vlastně informovali o tom záměru a prostě takto vyhlášku chceme vydat, protože je to prostě principiální věc a jsme přesvědčeni o tom, že to je správná cesta a uvidíme, jak k tomu kolegové přistoupí. Já bych možná jenom v tomto směru třeba připomněl debatu o zrušení úhrady testů, kde také vlastně to bylo dost výrazně kritizováno ze strany kolegů z budoucí vládní koalice a nakonec vlastně ten názor změnili a teď už nezaznamenávám, že by se chtěli vrátit vlastně k plošné úhradě testů opět, takže uvidíme, jak to nakonec bude i s touto vyhláškou, ale znovu
říkám, je to principiální věc a já nemyslím, že by bylo poctivé v tuto chvíli od toho ustupovat. Na druhou stranu, pane ministře, když dostanete jasný zkaz, že ta vyhláška třeba už za pár týdnů nebude platit, bylo aspoň na vládě třeba debata o tom, jak to udělat, aby ta vyhláška do toho března vydržela? Nebo možná i dotaz na pana vicepremiéra, jak vy to vidíte, tu skutečnost, že schvalujete vyhlášku, která nás má na jedné straně spasit, ale je tady velmi vysoká jistota, vysoká pravděpodobnost, že bude zrušena velice brzo. Hovoříte, pane Čupku, o jistotě téměř, já nevím, jestli je to jistota. Nám je na jednu stranu vytýkáno, pokud se snažíme dohodnout s potenciální, nebo dneska už to je velmi pravděpodobnou budoucí vládnoucí koalicí a je nám, a myslím si i v zásadě správně, jasně tvrzeno, že my jsme ti, kdo nesou tu odpovědnost. A my tu odpovědnost notabene v této době prostě musíme nést až do posledního dne. Pokud jsme přesvědčeni v tom, že to je správný krok, tak zaprvé se naší povinností pokusit přesvědčit budoucí koalici, aby toto vzala v úvahu. Několikrát jsme s ní jednali, ty reakce přicházely různé. Faktem je to, že drtivá většina epidemiologů, které jsou ať už v našem poradním týmu, ale oni jsou i v tom poradním týmu budoucí koalice, někteří z nich, tak tvrdí, že to je správný krok. Pokud vím, tak jediný, kdo v tomto případě byl, nechci říct váhající, ale kdo řekl pouze částečně ano, tak byl pan Chlíbek, který odsouhlasil to, že by se to mělo dělat po profesních skupinách, ale neodsouhlasil to, respektive je proti tomu, aby se to dělalo 60+, a to nikoliv proto, že by to zřejmě bylo špatné, ale protože se ptá, jestli 60+, proč ne 50+, a tak dále, jak se to bude kontrolovat. Podle našeho názoru to už není starostí epidemiologů, jak se to bude kontrolovat. Epidemiologové by měli se vyjádřit, jestli ano nebo ne. A myslím si, že i na dnešní zdravotní radě to bylo panu Chlípkovi jasně sděleno, že ty argumenty, které tam jsou, nejsou ze strany epidemiologa úplně relevantní, ale respektujeme to. Takže vidíte, že ty názory jsou v tomto různé, ale jestliže my máme nést odpovědnost do poslední chvíle, tak podle našeho názoru je to rozhodnutí správné. Uvidíme, jak se k tomu ve finále postaví budoucí vláda, protože i ta se bude rozhodovat zřejmě potom na základě doporučení těch epidemiologů a pokud nám doporučují, ať to uděláme a jim doporučí, ať to nedělají, tak buď je chyba tady tam, anebo pokud jim doporučují, ať to udělají, tak potom ta vláda nese plnou odpovědnost za to, že půjde proti tomu. Ale snažíme se argumentovat i ostatními zeměmi, snažíme se argumentovat tím, jak je to v Rakousku, v Německu. Opět velmi často je nám vyčítáno, proč se nedíváte do Německa, do Rakouska. A když se podíváme do Německa, do Rakouska a jdeme tady tou jejich cestou, tak je nám zase vyčítáno, proč se nedíváme do jiných zemí. Tak jsme ve středu Evropy, díváme se na proočkovanost, díváme se na jejich postupy, díváme se na doporučení institutu Roberta Kocha, což se domníváme, že je nejvýhlasnější institut v Evropě. Takže podle našeho názoru na tento postup je obhajitelný, jakkoliv si uvědomujeme, že to je vážné rozhodnutí, ale ta debata na vládě o tom proběhla několikrát. Se chtěla zeptat pana vicepremiéra na kompenzační opatření. Vy jste měl dneska přinést úpravy. Chystáte to nějak v následujících dnech? Nebo ano, se to... My jsme se nakonec shodli na tom, že tím, že už to bylo přijato vládou před, nepletuji se, 14 dny, možná před týdnem, teď si nevybavuju, ale bylo přijato na vládu už vlastně usnesení toho charakteru, že byl přijat ten záměr, kde jsou ty podmínky vydefinovány, tak není nutné nosit už na vládu další schválení toho programu, ten už je dneska v kompetenci Ministerstva průmyslu a obchodu, takže nemění se nic na tom, tak jak to bylo sděleno. Ten detail toho programu se dopracovává teď na MPO a bude v tomto týdnu v každém případě zveřejněn, ale už k tomu není nutný souhlas vlády. Nicméně vláda příští bude muset se rozhodnout, kdy bude vypsána výzva a to samozřejmě naráží na rozpočet, respektive na to, jestli se pojede v rozpočtovém provizoriu či nikoliv. S největší pravděpodobností se pojede v rozpočtovém provizoriu a tam bohužel je problém toho charakteru, že není možné tu dotaci proplácet s výjimkou kompenzačního bonusu, což je zákonná záležitost. Takže zjednodušeně řečeno, o co bude déle rozpočtové provizorium, pokud nenajde příští vláda nějaký jiný mechanismus,
nedohodne se jinak, tak o to můžou být zdrženy výplaty těch covidových programů. Nicméně budou připraveny kompletně ve stavu takovém, že se budou dát okamžitě vypsat jakožto výzva. Já bych se ještě chtěla zeptat pana ministra na praxi nařizování karantén, jestli nějak chcete upravit to, aby se nemuseli nakazovat písemně, ale po telefonu, třeba v pandemickém zákonu v novele. Děkuju. Děkuju za ten dotaz. Bylo by to samozřejmě ideální. Bohužel tady máme hlavně významný judikát, že to byl městský soud v Praze, že to nebyl nejvyšší správní soud, ale městský soud v Praze, kde řekl prostě, že to možné tak to není. Máme tady správní řád. Kolegové se tím teď zabývají, jestli by bylo vlastně vůbec možné v tom takzvaném pandemickém zákonu, který samozřejmě bude muset být teď novelizován, minimálně bude muset být prodloužena jeho účinnost, protože končí ta účinnost aktuálně na konci února, jestli by to tam bylo možné nějak zakomponovat, ale zdá se, že to je velmi komplikované, protože se to vlastně řídí správním řádem a tady úplně není možné asi obejít to, že se vlastně vydá správní rozhodnutí, což je vlastně to uložení té karantény, potažmo izolace nějakou písemnou formou, a které samozřejmě může být odesláno do datové schránky, ale bohužel ten problém je, že většina lidí zkrátka datovou schránku nemá. Takže je pravdou, že na to narážíme v té praxi a nemá to úplně jednoduché řešení a obávám se, že pouze na základě telefonátu to z hlediska našeho právního řádu i v kontextu právě toho judikátu soudu nebude možné. Poslední dotaz. Tak ještě Český rozhlas tady v sále. Jana Čermáková, Český rozhlas. Dobrý den. Já bych na vás, pane ministře, měla dotaz, zdali ta vyhláška o tom povinném očkování obsahuje i nějaké sankce. A jak by to případně bylo možné vymáhat. A na pana vicepremiéra otázku využiji vaší přítomnosti. Zdali je to tak, že klub ANO požádal o svolání mimořádné schůze sněmovny na příští týden ke třem zákonům, které mají snížit rostoucí ceny energií. Pokud tedy ANO, tak jaké by to měly být předpisy, jestli to můžete nějak upřesnit. Děkuji. Ano, já si tady mohu začít k té sankci nebo k těm sankcím. Ono, sankce jsou nastaveny podle zákona o ochraně veřejného zdraví. Vlastně ta vyhláška je pouze prováděcí vyhláškou k zákonu o ochraně veřejného zdraví, která definuje, o jaká povinná očkování se jedná, jakých případně skupin. Znovu připomínám, není to zdaleka první povinné očkování v České republice. Když se podíváte na tu vyhlášku, je tam celá řada jiných očkování povinných, je třeba pro určité profesní skupiny, žloutenka a podobně. Takže skutečně je to, řekněme, další z povinných očkování, ale nikoliv nějaký průlom, že by to bylo první očkování, které je povinné v České republice. To je třeba zdůraznit. A ty sankce jsou dány právě zákonem obecně pro všechna ta očkování, která jsou definovaná vyhláškou. Ta sankce je od příslušné krajské hygienické stanice finanční až do výše 10 000 korun. Pokud jde o ty profese, kterých se vlastně ta povinnost očkování týká, tam to ještě by zakládalo vlastně pracovně právní dopad, že pokud by vlastně člověk v dané profesi nesplnil tu povinnost vlastně být očkován, a znovu to platí třeba i u jiných očkování, které jsou úplně určité profese povinné, tak v takovém případě by nemohl vlastně tu pozici dále vykonávat. Tolik tisková konference.